Tak dobrý den, já bych vás chtěl přivítat na přednášce. Já jsem rád, že někdo přišel, protože když jsem viděl workshop se stejným jménem prakticky dopoledne, tak jsem si říkal, že nikdo nepřijde, ale nakonec se ukázalo, že ten, kdo ten workshop měl přednášet, to nevěděl, že to měl přednášet, takže škoda nebyla moc velká. Tak, já jsem se rozhodl, že v rámci letošního barcampu dám přednášku o dronech, protože jak již jméno napovídá, občas člověk má pocit, že odevře vepřovou konzervu a vyleze dron. Dneska, když jsem sem jel, tak jsem slyšel nějaký report od sdružení, který prodávají hračky a drony udělali největší nárůst prodejů za poslední rok, takže všichni hračkáři jsou z toho samozřejmě nadšení. Tak dron, co to vlastně je? Vychází to z anglického drone, což znamená trubec. A vlastně se tak označují všechny bezpilotní letadla. To znamená, všechno, co se pohybuje ve vzduchu a nesedí v tom člověk, který by to řídil, tak to je důležitý, člověk v tom sedě může, ale nesmí to řídit, tak tomu to se označuje jako dron. Tím pádem samozřejmě už vidíte tam jistou diskrepanci, protože myslím, že dron, který by měl křídla, stejně ještě v životě nikdo neviděl. A rozhodně se to neprodává normálně. Ale prostě dron jako takový je prostě od nějakého Global Hawku, který je schopný házet bomby na atentátníky, až po tady tu malou mrchu nebo hospodský dron velikosti 5x5 cm. Všechno se označuje jako dron. Tohle bylo použité poprvé ve válce ve Vietnamu, kdy poprvé měli, řekněme, dostatek elektroniky, aby byli schopní ty bezpilotní stroje něco rozumného dělat. Ale v současné době bohužel, když to řeknu, tak díky mediální zkratce se dron stal synonymem pro tohle. Což není dron, respektive je to dron, ale je to asi tak stejný, jako byste řekli, že já nevím, že škodovka je auto. Jo, prostě to tak jako není. Tohle se jmenuje multikoptéra, což je správný význam, dokonce i v češtině. Pozor na jednu věc, v případě, že třeba budete hledat nějaké věci, tak obzvlášť my modeláři jsme na to extrémně hákliví. A většinou se to projevuje tak, že jako dron bere spousta lidí jakoby komerční nebo vojenský stroj, na který potřebujete samozřejmě mnoho povolení a tedy, když to multikopter je to něco, s čím se prostě budete bavit a je to taková ta lepší hračka. Takže, protože samozřejmě správně toto je quadcopter, tohle je octocopter, protože to má 8 motorů a podobně, takže se používá koptéry, jakoby zkratka, bohužel říkám, v médiích najdete prostě drony, když je to úplně blbě, ale prostě je to tam. Tak, já, protože jak jsem tady říkal lidem, co už tady byli předtím, protože jsem vždycky děsně na nervy z toho, když vidím některé videa na Facebooku, tak jsem se rozhodl, že jednu z částí, kterou tady chci říct, je nějaký zákonný rámec a jeho legalita. Přestože se to nezdá, tak pokud vy půjdete na Alzu a koupíte si tam stroj, který se jmenuje DJI Phantom, který je za 10 000, prodávají to před Vánocema jak hrušky prostě na krámě, tak v okamžiku, kdy vy s tímhle strojem začnete lítat, tak přestože ty Alze vám to nikdo neřekne, tak musíte dodržovat něco, co se jmenuje doplněk X leteckého předpisu a vydal to Úřad pro civilní letectví. Pokud se nepletu, tak pokuty za porušování jsou, myslím, 5 nebo 50 milionů podle toho, jestli lítáte soukromně nebo komerčně. I další pravidla jsou rozdílný mezi rekreačním a komerčním lítáním. Pozor na to, že to komerční funguje i pro vlastní potřebu. Takže dám příklad, budu mít realitní agenturu a protože prostě budu prodávat barák, tak chci dát na internet fotku toho baráku ze vzduchu. Pokud toto udělám, tak jsem použil tu koptéru prostě pro komerční účel, přestože mi za to nikdo nedal žádný peníze. Z toho důvodu samozřejmě třeba i když ty koptéry města Plzně jsou používané pro potřebu města Plzně, tak je to komerční provoz. Já o tom komerčním provozu mluvit nebudu, protože myslím si, že to není jakoby vhodný téma na barcamp. A druhá věc je, že pokud někdo to chce provozovat komerčně, tak v případě, že si nebude schopen nastudovat, co všechno musí umět, tak bude lepší, když to provozovat nebude. Jsou tam pojistky, různé limity a další věci, musíte mít školení. Nedávno jsem viděl nějaký výpočet. Jenom to, abyste mohli i třeba s tím koupeným Phantomem, který si koupíte za 10 000, dělat fotky dle rozhodnutí komerční, tak zhruba je první rok náklad asi 45 000 a pak každý rok asi 7 000 za pojištění. A to nemluvím o baterkách a dalších věcech. Takže jako samozřejmě i ten cenový rozdíl je zásadní. Tak, pak druhý zásadní rozdíl je ten,
že ten doplněk X definuje něco, co jsou, je bezpilotní stroj schopen automatického letu. Já bych vám to zjednodušil, protože i jsem to takhle s UCL komunikoval. V okamžiku, kdy vy s tím kopterem něco uděláte, nebo se něco stane, a přijde policie a takhle se na ten kopter podívá a najde na něm GPS senzor, tak vysvětlit, že to zařízení nebylo schopno automatického letu, je prakticky nemožné. Takže pokud je na té koptéře GPSka, to znamená, umí zůstat někde stát na fleku, případně někam letět, tak je to z hlediska UCL zařízení, které je schopno automatického letu. A doplněk X se pro vás tímto stává naprosto závazným. Žádná diskuze o tom, kolik to váží, jestli lítám, kde lítám a td. Je to pro vás prostě závazný. Je to dokonce pro vás závazný, když lítáte nad vlastním pozemkem, protože v okamžiku, kdy vám to z toho vlastního pozemku ulítne, tak nikoho nezajímá, odkud jste odstartovali. Tak, to je nejdůležitější věc, protože například v doplňku X se například právě řeší to, že nesmíte lítat tady na ty videobrejle. Nesmíte nic z toho modelu nebo z toho letadla schazovat. Nesmíte se přiblížit k budově nebo k dalším lidem na bezpečnou vzdálenost, což je například 50 plus metrů. Takže takový ty přelety nad městem je typicky špatně za 5 milionů. Nesmíte do větší výšky, jak myslím, 180 metrů. Takže to, že vystoupá, udělá krásnou noční fotku, je za dalších 5 milionů, protože porušil dvakrát. A tedy. Samozřejmě z tohohle důvodu je pro vás nejvýhodnější, pokud ten model GPS nemá. Protože pak máte takovýhle zařízení, který prostě doplněk X neporušuje. Já si můžu lítat kdekoliv a nikdo mi nemůže nic udělat. Ono je to takový samoregulační, protože ten, kdo je schopný lítat s tou koptérou bez toho GPS modulu, tak většinou už je natolik inteligentní, že ví, že prostě třeba jít lítat na náměstí je blbost. Jo, když to právě největší problém jsou ty drony, které mají na sobě tu GPSku. Já můžu, tady ten dron, to je teda moje vlastní konstrukce, ale řeknu, ten má natolik inteligentní řídící jednotku, že když jsem dělal test, tak jsem ho postavil na letiště. Jediný, co jsem držel, byla páčka plynu na té vysílačce. Takhle jsem jí dal, nastoupal jsem do 50 metrů, když jsem jí zase stáhnul zpátky, tak to přistálo 25 cm od místa startu. Prostě jsem na to ničím jiným nešáhl. Foukal vítr a bylo to schopný prostě tu pozici držet a to. Jenomže problém je samozřejmě, že on je řízený tou GPSkou a když dojde k takzvanému GPS glitchi, nebo ta GPSka nějak failne, zablbne, stane se, tak se to vydá prostě někam. A vy jste bez šance. Bohužel, spousta lidí si přečte návod na Phantom a tam je napsáno, že v případě, že dojde k vypnutí vysílače, tak se to vrátí na původní místo startu. Bohužel už nedočtou do té části, kde se říká, co všechno musí udělat, aby tato funkce fungovala. Takže pak čtete takový ty, ježišmarja, ono nám to ulítlo, no protože ulítlo to, že jo, protože prostě základní pozice je 000 ve prostřed oceánu, nebo nevím, kde, někde v Číně. A oni, když nepočkají, než se to správně zamkne, odlítnou, pak to vypnou, tak ono se to vrátí domů, že jo, k tomu Číňanovi správně, naprosto korektně. Další věc, kterou pozor, nemá to křídla, jo, prostě když ty motory vypnou, tak to nikam neletí, to prostě jde kolmo dolů. Já už jsem tady dával příklad, pokud se někomu zdá, že drone není problém, doporučuji vzít tohle dvě plechovky piva, vylíst do sedmého patra na panelák, nechat si je hodit na hlavu. Standardně vybavený Phantom s GoPročkovou kamerou a gimbalem má zhruba hmotnost cihly. Takže pokud někomu přijde, že je bezpečný nechat si hodit na hlavu cihlu prostě ze střechy paneláku, může vyzkoušet a pak se můžeme bavit o tom, jestli lítat třeba nad lidma během koncertu Lucie, což se mi stalo loni nebo kdy předloni, je prostě dobrý nápad. Já si osobně myslím, že ne, ale bohužel jako ne každý má tenhle názor. Pozor na to, že existují nějaké bezletové zóny v rámci letiště s řízeným provozem, takže například naprosto opravdu inteligentní věc je jít si s Phantomem zalítat třeba nad Pražský hrad, to okamžitě po vás jdou, jako to je jednoznačně. Letiště s řízeným provozem je například Sulkov. Líně. Jo. Ale jsou stále v mapách. Oni sice už nejsou, ale v těch mapách bohužel furt jsou.
Takže například jsou. Je to ATZ už. No je, no, já vím, ale. A v těch ATZ-kách by se taky podle mě nemělo jít. Tam jsou nějaký limity, co se daný vejšek a to. Jakože samozřejmě říkám, tohle není, že tam nesmíte všude lítat, jo. V rámci toho doplňku X je taková krásná tabulka, kde máte tenhle vzdušný prostor, tam můžete třeba do nějaký vejšky, nebo s nějakýma kilama, nebo po domluvě třeba z věží a tedy. Chce to prostě nastudovat. Rozhodně to není tak, že to vemu a jdu někde. A je mi to prostě jedno, jo. Tak to bychom měli tu otravnou část a teď už k té zábavný. Tak, typy koptér, abyste si tak nějak jakoby orientovali, když třeba se s někým budete bavit, kdy už tomu bude trochu rozumět a nebude ochotný přistoupit na řeč vašeho kmene. Tak, podle velikosti a určení. Tohle je, řeknu, třída 250, vždycky je to jednoduchý, je to vzdálenost těch motorů proti sobě. Takže tohle má 25 cm, to je jako, konovně je tohle 23, ale to je jedno. Takže to jsou tady ty závodní stroječky, nebo pak můžete si postavit takovouhle mrchu, což byl původně ten závodní stroj, ale trošku jsem to upravil na takový to, říkám tomu bestie, ale to je jenom stejná velikost, ale umí to mnohem víc věcí. Tak standardní velikost je 450, to je, mimo Phantom má myslím 350, ale 450 je taková normální velikost, pod kterou třeba lítají GoPročka a tak. 600 plus, to už jsou pak poloprofesionální nebo profesionální stroje, které jsou schopné třeba vzít velkou digitální zrcadlovku plus nějakou další elektroniku. Podle počtu motorů, asi nejméně používané je trikopter, to má 3 motory a modelářský servo vzadu. Tam je právě nevýhoda, že v případě problému to servo může odejít. Quadcopter, 4 motory, to je takový to, co nejvíc vidíte pod tím, když se řekne dron v krámu, tak to bude mít v 90% 4 motory a je to teda quadcopter. Pozor na to, že pokud jeden ten motor odejde, tak to prostě jde kolmo. To nic nezachrání, v současnosti neexistuje na trhu žádná komerční jednotka, která by to byla schopná zachránit. Něco vyvíjejí chlapci na univerzitě v Curychu, ale zatím jsem to viděl jenom prostě v kleci, kdy to ten kopter prostě místo, aby šel, tak začne brutálně rychle rotovat a proto nějak se drží ve vzduchu, ale osobně bych na to nesázel. Pak jsou takzvaný hexakoptery, ty mají 6 motorů. Ty můžou buď vypadat jako tuto, ale prostě je těch 6 motorů jakoby v platce, to se jmenuje normálně prostě hexakopter, a nebo tuto, to je Y6, kde když se podíváte, jak vidíte, že ty motory jsou nad sebou. Takže on je tam 6, ale jsou vlastně jakoby 3, jakoby na 3 místech. Tak. A nebo pak jsou oktokoptéry, což je tuto, to má 8 motorů. Zase ve stejném, tohle je X8, to znamená konfigurace do X, ale dva motory nad sebou. Rozdíl je ten, že pokud čím víc motorů, tím jste bezpečnější. Tady na té Y6, když odejde jeden motor, tak je víc než 50% šance, že to poletí dál. Na té X8, pokud odejde motor, tak je 90% šance, že to pojede dál. A když odejdou další motory, tak podle toho, kde odejdou, tak jako nějaká naděje je. Proto ty velký stroje většinou jsou, že mají buď Y6 konfiguraci nebo X6. Jaký chudák smutný. Tak. Součástí kopteru, pardon, si vypnu, nebo se mi to tady oblázní celý. Tak, kdybyste náhodou si někdo chtěl stavit vlastní kopter, tak abyste věděli, co řešit. Rám kopteru, to je ten plast, prostě ta umělá hmota nebo něco jiného, prostě tomu se říká rám. Samozřejmě ideální je, když je to co nejpevnější a zároveň co nejlehčí, takže není ideální to třeba vystružit z kusu nějakého železa, to není dobrý. Tak, motory vrtule, to je prostě klasika, díky tomu to jede. Regulátor to je, já to mám viditelný jenom tady na tom stroji. To je tu ta malá tady ta destička, na těch ostatních strojích je to zadělaný. Ale to je to, co je schopný ten motor prostě jakoby překládat ty příkazy té řídící jednotky pro ten motor. Pak je nějaká řídící jednotka, která může vypadat různě. Například tady u té koptery je to tady ten velký černý brouk, nebo jak bych to řekl, veprostřed. Tak v tomhle konkrétně jsou dva různý procesory a spousta dalších senzorů. Takže jestli někdo používá Fitbit, tak tohle je Fitbit na steroidech. Plus doplňková elektronika, různý GPSky, různý senzory typu rychlosti, obrazu a dalších věcí. Pak je něco, co se jmenuje FPV, což se skládá typicky z kamery, která je třeba tady, to je tady v té zelené kostičce, a přenáší se to do nějakého
videa, v tomhle případě tady do těch brýlí. A lítání s tím je nelegální, pokud ten kopter má GPS-ku. Pokud GPS-ku nemá jako tenhle závodní, tak s tím lítat můžete, protože doplněk je pouze doporučen. Ale v každém případě doporučuji, kdykoliv s tím budete lítat, mějte sebou někoho, kdo kouká okolo vás, protože vy samozřejmě vidíte, jo, doufám, že se to vrátí, když tak zamknu a nepustím vás. Je samozřejmě důležitý mít někoho sebou, kdo vám třeba řekne, že letí letadlo, kde člověk, běží pes, nebo já nevím, něco se děje, protože vy, pokud prostě to máte na té hlavě, tak opravdu vidíte jenom ten obraz z toho dronu a tam většinou to zorný pole je dost úzký, takže není to úplně optimální. Tak, ovládání se používá klasický RC ovládání, co se používá třeba na letadla. Já vám ukážu tady jednu ze dvou vysílaček, který mám. Kdyby pak někdo chtěl, tak ještě mám druhou, ale tu nebudu vyndávat. Tohle je konkrétně Frsky, je to čínská výroba, ale komplet open source, včetně Lua skriptování, takže pokud je tady někdo programátor, tak to je úplně splněný dream job. V současné době 99% těch dronů komunikuje na 2,4 GHz, takže Wi-Fi, digitální přenos, takže standardní je prostě telemetrie, kdy třeba tady u toho velkého dronu já na vysílačce vidím, kolik se mi sežralo energie, kolik mám satelitů, jaký jsem výšce, jak rychle letím, kam letím a další milion věcí. A je to úplně běžný, prostě to, co dřív bylo to neúplně standardní. Řídící jednotky. Řídící jednotka je ten mozek prostě toho systému a on vám vlastně, to vám zařídí to, jak hezky vám to lítá, co to umí a jak moc se s tím budete třeba zlobit, než to začne lítat. A kolik taky za to dáte peněz. Většinou je situace taková, že čím je ta věc dražší, tím většinou víc věcí umí, ale dost často zároveň těch víc věcí vy musíte nějak nastavit. Takže je potřeba si to opravdu rozmyslet. Občas je lepší koupit něco, co je tupé a levné, ale jste schopný lítat relativně hned. Typický příklad je právě třeba tady jednotka FC450 od firmy Dualsky, což je modelářská firma, která dělá elektroniku a ta jednotka má prostě nastavení akorát pomocí těchto tří trimrů, kde si nastavíte zisky a to je všechno. Jenom abych dal příklad, tak například zisky tady u té velké koptéry je na každou 8-6 čísel, který musí být rozumně v kombinaci. Takže určitě jako vzít a otočit trim jako šroubováčkem doleva doprava kousíček je výrazně méně práce, než odladit 6 čísel, aby vám to aspoň letělo. Zároveň tohle, tady ta jednotka má výhodu, že není potřeba připojovat k počítači. Jo, je pravda, že třeba mezi modelářema řeším to, že dost často přijde prostě pán v důchodovém věku a řekne, je, to je krásný, já bych to chtěl taky. A vy víte, že on prostě zvládne jak maximálně web, jo, tak to je prostě, ten člověk má bohužel smůlu prostě pro jako 90% věcí a tady třeba takováhle jednotka je pro ně jediná použitelná. Pokud někomu nevadí, že to je black box, tak se dá použít věci od firmy DJI, který právě vyrábí Fantoma a tady ta jednotka NASA lítá i v tom Fantomu, anebo si ji můžete koupit do svého stroje. Má nevýhodu v tom, že není open source, je prostě čistě zavřená, ale na druhou stranu dá se naučit lítat dost rychle a dost jakoby jednoduše. Pak jsou open sourceové věci, tohle je PixHawk, to je to, co je tady v té velké mrše, nebo další věc je něco, co se jmenuje NASA 32. Pozor na to NASA a NASA, jo. Ono je to takový, a je to, poznáte to podle ceny. NASA začíná od 4000 a NASA začíná od 500, jo. Takže to jsou jednotky tady přesně jenom tady pro ty malý mrchy a řeknu prakticky nic moc to neumí, respektive tváří se to, že to umí, ale v reálu to neumí. Ale na ty závody jsou úplně boží, protože jsou rychlí, jsou opravdu jednoduchý a opravdu na závody optimální a když si prostě někde člověk flákne, tak ta jednotka, když je za 500, tak se dá při nějším prostě vyměnit. PixHawk, to je to, co je tady v tom, to je univerzální systém, v kterém, jak jsem říkal, běží tam RTOS několik procesorů a umí to neskutečné věci, umí to komunikovat s vnějškem, umí to telemetrii měřit vejšku pomocí laserových odražičů, prostě miliardu věcí, ale řeknu, jak říkám, funkce jsou vždycky na úkor jednoduchosti. Prostě nastavit PixHawka tady pro ten dron, přestože ho znám a několikrát jsem to dělal, je prostě pro mě práce na 3 hodiny, aby to vůbec bylo schopný letu. Jo, upozorňuji, že pokud člověk si to pořídí a budete o tom vědět nula, tak PixHawk je akce na týden opravdu intenzivního studování. Jo. Ale pak jste odměněni za to, že to je opravdu luxus. Motory jsou
Ono se označuje jako střídavé, ale v reálu je to, pokud je tady nějaký elektrotechnik, tak je to takzvaný stejnosměrný motor s elektronickou komutací, RS BLDC. A výběr je prostě velký, záleží, musíte se rozmyslet vy, prostě podle toho, jak to chcete dělat velký. U regulátorů jsou dva nejlepší firmwary, aktuálně Simon K a BL Heli, který jsou oba open source, ale assembler, pokud by někdo chtěl si to přeprogramovat. A pozor na to, že opravdu ty regulátory musí být rychlí. Ono se to nezdá, ale opravdu, aby ta koptéra rozumně letěla, tak musí být schopná změnit otáčky toho motoru opravdu 490x minimálně za sekundu. Jo, prostě nezdá se to, ale řeknu opravdu, aby to drželo stabilně, tak opravdu ty změny jsou potřeba. Zásadní věc, pokud by si někdo stavil koptéru, pozor na to, že pokud vy máte ten motor, z toho vedou 3 dráty, pak je elektronická krabička a z té vedou 2 dráty. Pokud jste zvyklí, že normální motor se otáčí ho otáčení, takže otočíte ty 2 dráty, tak to v žádném případě nedělejte, protože jinak to spálíte. Vy musíte otočit 2 dráty, ale 2 z těch 3. Jo, to je taková fintička, která není úplně jako vidět moc a pár lidí občas už nějaký ten regulátor usmaží, protože to přehodí prostě. Tak, je dobrý se podívat na nějaký návod, protože vy musíte jakoby spárovat, řeknu jednodušeně, ten regulátor s vaší vysílačkou. Pak další věc je, že na tom regulátoru můžete najít nějaké označení opto, to znamená, že nemá zdroj 5 V. Když ten zdroj 5 V má, tak zase vy, když jich tam máte hodně, tak můžete použít jenom jeden. To je jenom spíš takový, prostě když ten pak někdo se na to podívá nahraný, tak se na to můžete obrátit. Co se týká i vrtulí, buď můžete použít takovýhle plastáky, které jsou takhle pěkně z něj, a pro začátek jsou úplně dostateční. Pokud chcete lítat opravdu už poloprofi, nebo aspoň opravdu třeba i něco natočit, tak doporučuji takovýhle vrtule aspoň, který jsou plněný sklem, nebo případně celouhlíkový, samozřejmě ta cena je tam výrazně vyšší. Taky jsou výrazně ostřejší, takže dělají hlubší jizvy. A jenom důležitá poznámka, všude je napsáno, že pokud člověk dělá nějaký změny na to na té koptéře, tak by ty vrtule měl sundaný. Jo, já jsem to teda nedělal, takže tady několik jizev už mám na ruce. A to není to úplně nepříjemný, ono se to občas dovede roztočit úplně samo. A říkám, je dobrý. Přistupujte k tomu s respektem, opravdu jako nikdy člověk neví, co to udělá. Tak, důležitý jsou, ty vrtule musí být vyvážený, pokud nejsou vyvážený, tak to nelítá tak dobře, jak by to lítat mělo. A samozřejmě je důležitý nebejt papeštější než papež, a řeknu, když všichni mají tady s tím motorem 9-palcovou vrtuli, což je nějaký rozměr, tak si neřeknu, já si tam dám 10, protože prostě to chci mít větší. Pokud to uděláte, tak z největší pravděpodobností spálíte ten motor a pravděpodobně ve vzduchu, takže vám to spadne. Co je zajímavý takový, když pak budete někdo natáčet, tak narazíte na pojem, který se jmenuje jello efekt, a to je, to asi jinde neuvidíte, a to je takový jakoby zajímavý vlnění, a většinou je důsledek právě použití toho, že buď máte měkký vrtule, nebo máte hodně vibrací, a nebo co většinou od toho pomůže, když natáčíte na 60 snímků za sekundu. K tomu se dostáváme k nějaký další elektronice, tohle asi říkám, nebudu to úplně tady všechno říkat, prostě v každém případě doporučuji pípátko, třeba u těch 250, když někde přistanete do trávy, tak je to dobrý, když vám to začne pípat, líp se to pak hledá, ono to není tak velký a vzrostlejší tráva je to schopná dost efektivně schovat. Potřebujete samozřejmě speciální nabíječku, zapomeňte na to, že ty modelářské baterky si nabijete nějakou nabíječku, kterou nabíjete autobaterii nebo nabíječkou od telefonu. Ty nabíječky jsou prostě úplně o ničem jiným. Samozřejmě RC ovládání, prostě standardní modelářská vysílačka má dosah kilometr a víc. Pokud někdo vám bude prodávat koptéru, která má dosah už 50 metrů, jako, nebo je to ovládaný telefonem, tak je to prostě křáp. Jo, protože prostě ta Wi-Fi v tom telefonu má dosah 5 metrů a končí. Kamery. Chápu, že většina určitě chce natáčet, že jo, to je prostě ončo. Takže pro natáčení fakt se dá použít jako skoro jakákoliv kamera, kterou vám to unese. Pozor na to, že opravdu to může spadnout kdykoliv, takže rozhodně třeba nedoporučuji hned jako na první pokusy na to narvat GoPro Black a říkat si, teď to bude super, protože je rozdíl, je prostě jednodušší, respektive jinak. Smíříte se víc s tím, když vám z 50 metrů spadne GoPro White, než když vám spadne GoPro Black. GoPro je takový standard. Na GoPro pak najdete i spoustu jakoby modelářského příslušenství. Takže například tady na té mršce je něco, co se jmenuje gimbal. Já teď musím chvíli počkat, jestli to zase
pošteluje, ale je to gimbal, je prostě speciální závěs, který se dá buď koupit, jsou různý na různých principech, tady ten aktuálně je takzvaný tříosej a poháněný střídavýma motorkama, takže ten už umí spoustu zajímavých věcí, protože nad ním je zase další krabička, v které je zase další procesor. Mimochodem na ty koptéře, když jsem to jednou počítal, tak jsem napočítal asi 20 různých procesorů, které tam jedou. A většina z nich třeba tady na ty konkrétně open source. Takže to jenom tak, kdyby fakt opravdu to někoho zajímalo. A ten gimbal je zásadní věc. Pokud nemáte gimbal, zapomeňte na to, že něco natočíte a bude to vůbec použitelný. Protože prostě uvědomte si, že například i tohle, když se budete koukat na tu přední krabičku, tak jenom proto, aby se s tím dalo lítat, tak to řídí tu kameru tak, že já když to nakloním, tak ona stále míří aspoň trochu dopředu. Ona to nevyrovná úplně, protože to tak je nastavený. A to je z toho důvodu, že třeba ta 250, když letí, tak samozřejmě letí takhle nakloněná, aby ten vzduch foukal za ní. Jo, protože jinak takhle by jenom stála, nikam by neletěla, ona nemá vzadu žádný pohon. Takže ona letí takhle. A teď vy, když na tom tu vrtuli máte, na tu kameru máte napevno, tak vy v okamžiku, kdy se zvednete, tak vidíte krásně horizont a v okamžiku, kdy přitlačíte, že poletíte, tak akorát koukáte do země. A prostě jako jsou borci, kterým nevadí, mají třeba na tvrdo a nevadí jim, že při startu vidějí nebe a pak když se naklonějí, tak to mají jako v rovině, ale já tam mám prostě radši servo a mám to radši řízený, abych teda jako viděl, kam letím. Je to výrazně pohodlnější. Tady ta stabilizace, která je tady, já doufám, že teda bude fungovat, ukáž. Jo, to už je o něco inteligentnější, když se podíváte, koukejte na tu kameru, jo, a když se podíváte, tak ona, ať tím hejbu, jak hejbu, tak ona se drží furt na stejném místě, ale v okamžiku je tří osa, to znamená, umí to, že já když zatočím, tak ona sice drží nejdřív na stejném místě a pak se lehce dotočí. Takže vy, když prostě letíte, tady třeba takhle různě jako zatáčíte, tak ona drží a kouká dopředu, ale když uděláte tu zatáčku, tak ona vám ji krásně vyžehlí. Takže pak ty záběry jsou samozřejmě mnohem kvalitnější a výrazně lepší. A moje zkušenost je taková, že dobrý gimbal vám udělá víc než dobrá kamera. Protože ty záběry fakt vypadají fakt luxusně potom. Speciální modelářské kamery jsou k dispozici, většinou stojí méně než třeba GoPročko, takže to je výhodný. Na druhou stranu jsou omezený funkcema právě jenom na to modelářské použití. Takže řeknu třeba dovolenou si s tím nenatočíte. Takže chci si to rozmyslet, prostě to. Tak, FPV jste viděli, je to přenos obrazu na zem. Většinou je přenos na 5-8 GHz z toho důvodu, že na 2.4 řídíte, takže mít třeba na 2.4 řízení a na 2.4 si posílat zároveň video není dobrý nápad, to daleko nedoletíte. Tyhle systémy, které já používám, tak jsou analogový, mají nevýhodu tu, že ta kvalita není úplně hi-fi, na druhou stranu, když jste daleko, tak to poznáte podle toho, že vám to začne zrnit. Když máte digitální, jako má město Plzeň a jste ochotný za to zaplatit, což můj případ není, městu Plzeň je to evidentně jedno, takže ty zaplatěj, tak ten obraz máte špičkovej, ale vy ho máte buď špičkovej, nebo žádnej. Takže já jsem si vyhodnotil, že z mýho pohledu je lepší podle zrnění poznat, že se již blížím k hranici dosahu a mít čas se vrátit, než letět a najednou koukat do tmy. Jo? Jako zapomeňte na to, že když si sundáte třeba ty brejle, tak ten kopter najdete, bez šance prostě. To je úplně, vůbec se nechytáte. Ani letadlo nenajdete. A to je třeba velký. Pozor na povolený výkony. Číňan zásadně prodává 600 mW a tak. Povolený výkon je 25 mW. Což je použitelný třeba na ty závody těch 250, je těch 25 mW v pohodě. To se většinou lítá na poli nebo na nějaký uzavřený blízký trati, takže tam je to v pohodě. Pokud lítáte těch 600 mW, počítejte s tím, že to není úplně košer. Rovná se, není to legální. Ale je to váš problém. Přijde vám to od toho Číňana. Tak, příjem v obrazu, buď teda pomocí takovýhle brejlí, který jsou teda drahý, tohle je řádově $500. Pak jsou k dispozici různý prostě speciální modelářský displeje, který se dají namontovat na vysíláč. Pak jsou k dispozici takový levný brejle, který vypadají taková jako kostka, máte to na hlavě. Viděl jsem některý borce, kteří chtěli ten displej mít větší, takže měli před hlavou, vypadalo to asi takhle. A ještě tady vzadu měli jakoby protizávaží, aby se jim to nejako... Takže opravdu jako najdete spoustu verzí. A nebo se dá lítat třeba na displej, který máte třeba někde před sebou a můžete jakoby střídat. Chce si to rozmyslet. Říkám, je to o investici, mně se třeba tady s těma brýlema rozhodně lítá lépe a je to méně se mi z toho zvedá žaludek, než třeba z těch levnějších verzí, kde to občas je hodně o ústa.
pozor na kanály. Ideální je, když koupíte něco, co bude mít napsáno 32 kanálů a bude to na přijímací i na vysílací straně, pak nemáte problém. Ale třeba zrovna včera jsem zahlíd, že firma Immersion, která udělala vysílač do toho malého mrchu, tak začala prodávat nějaký speciální, který jsou 40-kanálový jenom pro závody. Vůbec nevím, jak je to rozdělený, teoreticky to nedává žádný smysl, ale nějak to prodávají. Takže nevím. V každém případě doporučuji lítání se FPVčkem konzultovat s doplňkem X. Rozhodně v případě velký koptéry, která má na sobě GPSku, tak byste nikdy neměli ztratit tu koptéru z dosahu, z dohledu. I v malých rozhodně spotra nějakýho nebo někoho, kdo prostě vám to tam hlídá, aby prostě jste neodlítli úplně někam dopryč, nebo případně, aby vás někdo byste někoho nesejmuli, nebo někdo nesejmul vás. Protože prostě nízkoprolítající ultralight, případně paraglidista, je úplně normální v okolí Plzně. Vlastní zkušenost, upozorňuji. Mechanická část toho kopteru, tohle, tady to na obrázku je výrobek firmy DJI, ale koupíte ho asi od všech jiných různých výrobců než od firmy DJI. To je asi nejvíc klonovaný rám, který se aktuálně prodává. Má výhodu, že se dá upgradeovat jednak na šestku a myslím dokonce i na osmičku, že to dělají. Jinak pokud má někdo 3D tiskárnu, tak to už prostě si vyloženě říká o to, aby začal lítat s koptérama, protože jak vidíte, tak všechno, co je tady barevný, tak je prostě z 3D tiskárny, takže to je optimální, když to někde s tím někde fláknete, tak prostě vytisknete a jedete dál. Ale řeknu třeba, moje první koptéra byla udělaná, takže jsem si koupil metr alu profilu z Bauhausu nebo odkud to bylo, ten jsem naříznul na 4 dlouhý kusy, vzal jsem 2 kousky překližky trojky, to jsem tam jako splácnul, prošrouboval jsem to jen trojkou a šel jsem lítat, jako jo. A lítalo to úplně nádherně, když jsem to narval na zahradě do betonového sloupku, jak se tomu vůbec nic nestalo. Jako, to bych udělal s tímhle, jak to sbírám prostě. Takže jako rozumně, jo, prostě nemá cenu na začátek si koupit nějaký vytuněný rám z karbon profilů, prostě já nevím z čeho, když prostě stejně s tím třísknete, vždycky s tím třísknete, jako zapomeňte na to, že netřísknete. Rozmyslet použití. Teď tam mám několik slajdů, které se všechny jmenují doporučení, tak teď vám budu chvíli lejt jako ty chytrý věci do hlavy. Rozmyslet použití. Nejvíc fakt, s čím se setkávám, že si někdo pořídí prostě Pixhawka jenom prostě proto, že prostě on chce tu nejdražší jednotku, která je na trhu. Jo, prostě to, že je trubka, neumí ani zapnout počítač, tak prostě vůbec nebere jako na to ohled. Pokud jste standardní moderní ajťák, který v případě, že si veme do ruky pájku, tak si něco udělá, nebo šroubovák, tak si tu ruku propíchne a podobně. A chcete přesto závodit, tak doporučuji od Dualsky firmy, dělají teď krásný stroječek, jmenuje se Hornet Mini ARF, který se dá opravdu složit jenom s tím šroubovákem. Takže dostatek opatrnosti při té práci s tím šroubovákem a zvládne to opravdu každý. Nic se tam neletuje, nepájí. Je tam ta jednotka, ta 430, takže opravdu se to poštyluje šroubováčkem a jdete lítat. Spolehlivě nejrychlejší způsob, jak lítat s 250 závodní a je to naprosto v cajku a ten stroj je naprosto konkurenceschopný bez problému. I pokud chcete závodit, ale nechcete nic číst, ale máte třeba 3D tiskárnu, tak říkám, jednotka FC430, zbytek nakupte, kde chcete. Pokud chcete závodit a nevadí vám něco si k tomu naštudovat a používat věci typu sériový port a nějaký kabel a něco naletovat někde nebo nakrimpovat konektor, tak na Z32 se softwarem, který se jmenuje CleanFlight, je k dispozici, je to open source, je to free, ty řídící destičky se dají pořídit od 500 vejš, jsou ověřený, řeknu 90% závodníků s něma lítá, jsou naprosto dostatečně, naprosto v pohodě. Pokud chcete něco natáčet, nechcete si nic nastavit, chcete to koupit a prostě hned jít lítat, samozřejmě potom, co nastudujete doplněk X, tak je nejlepší prostě nějaký hotový řešení a la Phantom. Firma 3DR dělá koptéru, která se jmenuje Solo, která je taky dost dobrá, ale nevím, jestli se v Čechách prodává, ale říkám, Phantom je v pohodě, prostě to. Pokud chcete natáčet, nevadí vám, že něco budete muset dělat, ale chcete mít třeba nějaké možnosti, aspoň základní, tak DJI prodává tu řídící jednotku NASA v kitu s tím rámem, který jsem vám ukazoval na té předchozí obrazovce, a sadou motorů, vrtulí, prostě všechno. Vy si k tomu jenom přidáte vysílačko, koupíte si baterky. Je to velmi rychle nastavitelný na rozumný lítání, ale není to úplně jakoby zavřený, máte možnost třeba jít dál na nějakou hexakoptéru nebo to.
Ale upozorňuji na to, že pokud třeba si pak vymyslíte, že tam chcete, nevím co, nějaké super zařízení, krásný něco, někde si uvidíte, například, že v těch brejlích chcete vidět takzvaný on-screen display, to znamená, pokud víte, jak ve stíhačkách mají takový to, že když jdou do obratu, tak jim tam běhají ty budíčky a tohle, tak to není problém. To je prostě jedna destička, kterou v případě, že máte Pixhawk, tak si ji koupíte za $20, dáte si ji do té koptéry a ona vám pak mixuje ten obraz, takže vy v těch brejlích vidíte, jak jste daleko, kterým směrem se máte vrátit, abyste se vrátili, jak jste vysoko, jak rychle stoupáte, další miliardu nesmyslu. Ale pokud přijdete a řeknete, že toto chcete na DJI NASA, tak už to není za $20, ale tak zhruba za 200, možná za 100. Takže samozřejmě je to potřeba rozmyslet. Poslední věc, která je z mého pohledu opravdu špička, vím, že třeba v Americe je normální, že spousta například používají pro obranu letišť proti dronům, tak používají dron, který má rám od DJI, oni tu NASU vemou, tu z toho vyškubnou a dají tam ten Pixhawk, který je prostě mnohem lepší. A s tím jakoby lítají a sledují jiný drony a různě zarušují a tak. Tak je právě ten Pixhawk, který je tamhle v té velké mrše a tady v té malé mrše. Tady je teda jiná verze, nějaký čínský klon. Buď se dá koupit originální Pixhawk, který je asi za $200, anebo tamhle ten je za $100, to je ověřený HK Pilot 32, což je od čínské firmy, ale funguje to. Tam pak můžete dát jakýkoliv rám s 8 motorama až maximum bez problému, dá se k tomu doplnit úplně cokoliv. Umí to věci typu... Jestli jste si všimli, tak třeba tady je anténa 1, to je telemetrie na 433 MHz, která umí to, že pokud já ji vemu a pomocí píchnu ji na zem a pomocí telefonu, nebo budu mít v notebooku, nebo u telefonu prostě připojený druhý kus proti tomu, tak ten kopter umí letět a umí mě sledovat. Protože prostě on si povídá s tím telefonem, ten mu posílá, kde já jsem, a ten kopter nejenom, že mě umí sledovat fyzicky, ale on umí třeba v případě, že na něm ten gimbal a on to ví, tak umí ten gimbal natáčet tak, abych já byl ve středu toho obrazu. Takže to pak prostě umí takovýhle luxusní věci, je k dispozici třeba video, kdy Pixhawk je propojený s externím počítačem od Intelu a funguje tak, že letí za člověkem, který má modré tričko a prostě sleduje cyklistu s modrým tričkem. Takže prostě opravdu to umí hafověcí, ale říkám, nastavit to není úplně easy. Jde to, není to, že jako to nikdo, jsem to zvládnul já, tak to zvládnete taky, ale není to jako, že postavíte a jdete lítat jako za 5 minut. Tohle je zhruba zhrnutí tam toho, co je důležitý. Rozmyslete si opravdu, jakou velikost té bestie potřebujete. Protože čím větší bestie, čím větší baterky, tím potřebujete dražší nabíječku. Čím dražší nabíječku máte, tím potřebujete větší zdroj, tím potřebujete lepší vysílač a td, a td, a td. Kopter z Číny, typická věc, že jo, spousta lidí si koupí kopter, pak si jim jednou práskne a zjistí, že čeká 3 měsíce na náhradní díly, no, to taky úplně není hi-fi. Takže tohle fakt je opravdu rozmyslet, počítejte s tím, že baterky moc nevydržej. A jako chce to buď číst nebo počítat, jak jsem se zmiňoval u těch vrtulí, tak prostě vždycky se dá něco udělat, že se ozve krásný prskot, nebo zacítíte takový krásný smrádek a víte, že jste si něco vydělali a něco musíte opravit, případně to a to. Ochota investovat čas, rozhodně, já nechci vypadat jako, že vás od toho odrazuju, jo. Ale to je spíš prostě o to, že opravdu znám pár lidí, kteří si prostě pořídili něco, pořídili si koptéru prostě v domnění takových těch, toho prostě ty reklamní jakoby masáže mediální, že vlastně s tím lítá jakoby každej. A pak si to pořídili a pak najednou, když jakoby zjistili, co třeba je to stojí, jak finančně, tak třeba časově, tak zjistili, že prostě to úplně není pro ně. Jo? Takže samozřejmě je rozdíl, pokud chci tu koptéru vzít, vylítnout s ní do zhora, tam ji nechat stát a udělat 2 fotky, nebo se takhle otočit, dát to na internet a sklízet úspěch, jaký jsem bourák, tak to samozřejmě se naučíte velmi rychle. Pokud se rozhodnete, že si pořídíte závodní 250 a půjdete za měsíc na mistrovství tady nějakého kraje, tak asi ne, jo. Samozřejmě, pokud přijdete a řeknete, hele, on tam měl takový hezký, jako tady barevný, že jo, tak to zvládnu taky, tak upozorňuji, že tamhle ten je můj třetí, ty předchozí dva už se nedochovaly a je to po 10 letech modelařiny, několika letech open source programování v C-čku a dalších věcí. Kolega, který si pořídil v té době stejnou a na můj dotaz, a ty programuješ v C-čku, mi řekl, ne,
tak to dopadlo přesně tak, že mě neposlechl, koupil si prostě tenkrát ještě slabší řídící jednotku a pokud vím, tak do dneška nelítá, už je to 5 let. Takže to, takže opravdu chce si to rozmyslet a objektivně zhodnotit své schopnosti. A druhá věc je samozřejmě, kde budu lítat. Rozhodně nedoporučuju takový to, že to vytáhnete před panelák a jdete si zalítat, protože v ten okamžik okolo máte sebe tolik psů a další věcí a to, že prostě to není dobrý. O pivu jsem mluvil, to je oblíbené téma. Nezapomeňte, že každý kopter je prostě hračka. I ta velká mrcha za 50 tisíc je furt jenom hračka, je tam elektronika na úrovni vašeho mobilu a co odejde v telefonu, co to odejde v tomhle a pak to prostě jde na šišku a vůbec se nikoho nezajímá. Nezapomeňte, že tady čím chytřejší jednotka, tím opravdu chytřejší, takže pokud si necháte vyhledat na YouTube třeba Phantom Fly Away, tak máte na dlouhé letní nebo zimní večery zábavu, protože opravdu je tam spoustu krásných videí, jak to různě ulítne do moře, spadne, máte záběry těch rybiček, jak okolo toho plavou, jo, prostě. A různý, jo, prostě je to. Nepodceňujte předletovou kontrolu, takový to rychle, že jo, zapomenete dotáhnout vrtuly, pak se mi taky stalo, naštěstí jsem přidal plyn a vrtule se povolila okamžitě, ale je pravda, že jsem relativně koukal, když najednou vrtule udělá ping a odlítla z toho, takže to, pozor na vrtule, obzvlášť některé jednotky jsou na to háklivý, ty třeba zrovna někdo řešil, že NASA má standardně nastavený, když nemá vysílačku, tak standardně má, že letí na nějakou pozici, takže pár lidem se stalo, že prostě doma zapli kopter, jenom do něj strčili baterku, aby si něco nastavili, vysílačku nezapnuli, kopter zjistil, že nemá vysílačku, takže poletí na domácí pozici, tak jak je nastaveno, roztočil vrtule a prostě bordel, že jo, prostě. A když to jsou jenom záclony, tak máte jenom naštvanou manželku. Tak horší je, když prostě máte šlici na tom. Tohle je předposlední slide, protože není poslední. Aha. Ptejte se, je web RCmania, kde jsou modeláři, upozorňuji, že to jsou modeláři, takže prostě je trochu strpení, ale dají se tam poslout soukromý zprávy, Nick Ampere přímo na mě, takže kdybyste chtěli něco poradit nebo vás něco zajímalo, klidně napište. Doporučuji lokální obchodníky, jednak Hořejší CZ, což je firma, která je i dovozce právě třeba těch věcí od Dualsky, nebo Modelfan, což jsou kluci na Bolevci, mají prostě různý ty, ale oba kluci, nebo řeknu jinak, s 250kama vám poradí všude, s většíma spíš u Hořejšího, se středníma i v Modelfanu, prostě když tam přijdete a řeknete, hele, chci tuto, oni vám řeknou, jestli je to blbost nebo ne, prostě normálně, fakt jsou to seriózní firmy, takže žádný problém. Samozřejmě opravdu výhoda je, že pokud si koupíte něco, na co koupíte náhradní díly v Čechách, tak je to prostě zásadní. Než si pořídíte 3D tiskárnu, tak doporučuji opravdu kupovat něco, co to, protože prostě fakt čekat jako měsíc na vrtule, tak to je peklo. Nebojte se, zastavte se na modelářském letišti. Když se mi vozvete dopředu, můžeme se domluvit a není problém, můžeme si jít prostě zalítat, ukážu vám co a jak. A to, anebo na Twitteru mám, to je tady Twitter na mě, případně na barcampovém seznamu. A tady máte pak pár videí, až to předpokládám, že ta. A jenom schválně myslíte, že by to šlo pustit? A jinak já už jako jsem zkusil. A to je vše. A teď na závěr vám tady pustím nějaké, jenom abyste viděli, jak třeba vypadá takový sakra, se to hodilo na druhý screen. Ne, to ještě není ono, jo? Vypadá to podobně, ale... Tak tohle je trénink závodů, nebo trénink lítání s 250, což je tu ta malá mrcha. A jo, koukám, že ta Wi-Fi je opravdu kvalitní. Vyšel internet, takže... Tak to asi vám to nepustím. Zavřem okna a tady někde... Tak bohužel, no. Ale tak jako... A tohle ještě není ani z té kamery. Tak to se omlouvám. To mě nenapadlo, že tady nebude dostatečně rychlý internet. No, tak. Jestli nějaký dotazy, nebo já nevím, v kolik... No to je bezva, že máš plné. Já mám taky plné, je mi to předplatný. Ale když se to načetlo, je tam další pár těch... No jo, už jo, tak chvíli počkáme. Nebo za dlouho, za 4 hodiny nás někdo vyhodí. Nebo ty, kde je ukončení? Už nic není, takže... Už nic není, takže... Tak jako jestli máte... 10 minut jako dopovídáme. Já říkám, já už jsem skončil. Pokud máte nějaké dotazy, tak se ptejte.
Ono se to mezi tím třeba načte, mohu vám to pustím, ale říkám, se mi... Je to stoplý. Není, no stoplý to, aby se to načítalo, aby jsme tady nečekali, jak to bude poskakovat. Tak co už ukecáváš tátu? To je dobrý, ne? Co? No tak, takovýhle stroječek. Co? To je někde řek. To je potřeba. Tak, ještě má někdo. Okay. Tady jsou ty dvě vrtule proti sobě na každém. Prostě je taková konfigurace. Jakoby řeknu, no je to dobrý k tomu, že pokud bych tam potřeboval dostat 6 vrtulí, já tam potřebuji dostat 6 vrtulí. Chtěl jsem si prostě. Protože 6 vrtulí rovná se vyšší bezpečnost. Jakože jeden motor selže... Jeden motor selže, tak ty dva krajního teoreticky můžou zastat. To tak prostě je. A samozřejmě tady ta Y6, to se tak jmenuje konfigurace, má výhodu v tom, že je menší. Jo, při stejně velkých vrtulích vlastně a má ještě větší výhled právě pro kameru, že ty vrtule tam tak nalezou a tak. Takže to je otázka spíš jakoby filozofická, co komu vyhovuje. Jako. Jinak... Co? Že to je načtený. Bezva. Ještě nějaký dotazy? Já bych měl jeden, ale spíš jako potom... Jako soukr, se stydíš? K tomu, jestli děláš nebo děláte jenom drony, anebo i letadla. Tak... Já dělám, vrtulníky nedělám, ale letadla dělám. Jo, tak to já se asi vozvím. Tak se vozvím. Tak takhle to vypadá, když se letí. Ta kvalita je teda hodně bídná, ale buďme rádi za nějaký video. Tady je druhý, teda není vidět moc, jo. Tou brankou, kterou prolítali, tak tady měli větší. Podle regulí FAI, které jsou schválený několik měsíců, tak má branka rozměr, myslím, 1,5 metru šíře u země a 1,5 metru vejška a je to půlkruh, takže do toho se musíte trefit, když letíte. Jo, tady vidíte, že on úplně neměl, ten nemá asi gimbal, má to trochu na fix. Je to, jako, když člověk letí, tak vybrat tu zatáčku je trošku problém. Přiznám se, že mi trvalo, řeknu, takových 15-20 letů, než jsem byl schopný prostě to otočit. Než prostě to nedopadlo tak, že jsem buď v té zatáčce úplně vystartoval někam do nebe, nebo naopak jsem to neplácnul do země. Já jsem s tím víc začal lítat před rokem, když jsem totiž zjistil, jsme měli závody tady na letišti a já jsem prostě viděl, že tam se letělo 15 kol, z těch 15 kol ve dvou nebo v jednom doletěli oba závodníci, asi ve dvou doletěli jeden, jinak vždycky spadli dřív a vyhrával ten, kdo jako spadnul poslední. Jo. Lítali jenom dva spolu. A stejně prostě to bylo normální, ale oni ty koptery, jak jsou malý a kompaktní, tak ono to vypadá, tak já největší škodu, co jsem na tom udělal, dokonce i vrtule jsou originální, tak jsem utrhl tu kameru. To dopadlo tak, že jsem s tím plácnul do pole, kamera odlítla asi 10 metrů, koptera asi jenom 5, protože je těžší. A když už jsem tu kameru našel, tak ji stačilo nacvaknout, přitáhnul jsem ji bindrem s tím, že až přijdu domů, tak to přilepím. Jak vidíte, tak bindre je tam furt. Takže to nebylo úplně nutné. A ty stroje jsou opravdu nechutně odolný. A jako zničit ho je opravdu, to chce fakt, jako to musíte dát fakt hodně velkou šlupku, jo. Takový tady ty škrtance, to je maximálně vrtule, jako jo. Pár vrtulí je $30, takže jako nic zásadního, jo. A to on se udrží ve vzduchu, když třeba projde větvičkama nebo listí? Záleží, jak je to listí ústí, no. jako... A jako tam jsem viděl, že to prolítalo přes stromy, tak... No, ne, oni neprolítali přes stromy, ono jenom nebylo vidět, že se trefili do mezery mezi stromama. Ale jako rozhodně ne, to... Jako když by to tady narvali do toho chroští, tak to asi to... Tak to asi jako... To zastaví, no. Povedla se srážka dvou. Jo, bez problému, to je úplně normální. To je normální, no, prostě to. Samozřejmě hodně takový oblíbený video je jedno, který natočili Francouzi. Ty to natočili v tom. Mimochodem, tahle kamera využívá technologie, které byly vyvinuté pro drony. Takže ty lidi vlastně posílají svoji pozici a ta kamera se normálně na ní gimbaluje. Takže to je jenom tak jako, že opravdu to. Mimochodem, první dron používal Arduino a vzniknul několik let předtím, než vůbec vznikla firma DJI, takže všichni ty čínský droni jsou jenom prostě další varianta na open source projekt původně. Tohle je aktuální obraz. Podle toho on lítá. Já se přiznám, že já bych podle toho asi lítat nebyl schopen. Lítá v hale, tam není úplně dobrý signál. Takže tohle opravdu toto je to, co vidí pilot.
Není to nijak digitálně upravený. Ten YouTube to možná trošku ještě zhoršuje, ale ne o moc. Ale opravdu takhle to lítá. Tohle už je nahrávací kamera, která je na tom stroji a tady vidíte ten obraz. To. No vidíte, že problém není prostě se trefit jako prakticky do čehokoliv. Říkám, už po chvilce tréninku zjistíte, že opravdu, když letíte třeba rovně nad loukou, tak nejlepší, jak prostě zjistit, v jaký jste vešce, tak koukat, jestli už vidíte jednotlivý kytičky, nebo ještě jako jenom bílej flag. To jako mám fakt ověřeno a je to super. Je to super, že se vám to vejde do takhle malého kufříku. Tady do toho kufříku mě se vejde dron, baterky, 4, takže na spoustu času zábavy a ještě ty videobrejle. Jo, takže to vždycky někam hodíte, když jedete na dovolenou. Minulý rok jsem v létě lítal okolo kempu. Sice paní teda se musel vysvětlovat, že opravdu na tom nemám žádný nahrávací zařízení a že tam jenom lítám po louce a dostatečně daleko, protože myslím, že teď už by problém nebyl, protože paní by měla strach z uprchlíku, ale v té době uprchlíci ještě nebyli, takže měla strach z dronů, protože všude byli droni, že jo, že to všichni to. Takže ta se trošku vyděsila, a pak když jsem jí to ukázal a vysvětlil, že to je závodní, tak se uklidnila. Jak ještě to bylo Abu Dhabi, mistrovství světa, jsou to hodně pěkný videa. Lepší záběry, podívejte se na Drone Racing League z Ameriky, kde lítají na, poslední, co jsem viděl, že lítali na stadionu Miami Dolphins. Mají teda rozdíl je ten, že oni mají k těm brýlím připojený nějaký jakoby transmitery, že nelítají jenom na ten normální signál, protože tam prolítávají třeba tunelama na tom staďáku a tak. A je to komentovaný jako ve stylu F1-ček. Jo, takže opravdu jako tam takový ty rozbory po tom závodu, jak ano, a tady vidíš, že jo, tuška, jak on si zkrátil tu cestu a proto se dostal do vedení. A to takže opravdu jako, co je tohle? Žádný, to je analogový. Pokud je digitální a má zpoždění, tak už se s tím nedá závodit. Už je to dobrý jenom na kamery, no. Tady zase vidíte dole v rožku vlastně ten reálný signál, prostě, který je nahrávaný z brýlí. Který je třeba, tady vidíte, že zas tak tragický není, jo. Ale říkám, spousta zábavy a fakt vám stačí, jako řeknu, většina modelářů, který prostě lítali drony, tak a prostě když neměli takový ty kameramanský choutky, tak 90% z nich přišlo na ty 250, protože vám fakt stačí. Tamhle, když to vidím, mezi těma stromama, to by bylo úplně mega. Akorát tady ty okna bych měl trochu strach, ale to by asi chtělo kapánek trénink, jsou docela nahusto, ale to, ale fakt jako vám stačí, prostě zapíchnete do pole, prostě, mně stačilo na pobavení to, že jsem vzal a hodil jsem si na pole dva prostě taky plastový čtverce a jenom jsem se snažil lítat osmičky mezi těma čtvercema. Jako, a fakt řeknu, na dva měsíce jsem měl co dělat, jako vystaráno, jo. Prostě, fakt zábava, super a nikoho neohrožujete. Kromě toho teda ty drony, když se dobře nastaví, jak jsou schopny lítat akrobaci, takže pokud jako po průletu cílem si chcete dát vítězný výkrut, tak samozřejmě můžete. Ale říkám, no, to už je. Tohle je ten problém právě, když nemá tu stabilizovanou kameru, jo. Tak vidíte ten beton, ale jako třeba já preferuju, když vidím horizont. Tak. Zase vidí, jak ho má orientovat. To já vidím taky podle té silnice. Tak je to samozřejmě. Řeknu to takhle, já původně třeba tady na tom dronu jsem měl GPSku, OSDčko, jako spoustu úplně nesmyslného hardwareu. Pak jsem s tím začal lítat a všechno jsem to zase sundal. To jsem zjistil, že to je fakt úplně k ničemu. Jo, říkám jediný, co tam mám jakoby takový, co na těch opravdu závodních nejsou, tak tam mám tu stabilizovanou kameru, protože nejsem prostě tak dobrý, abych byl schopný celou tu trať jako proletět na úplně ten plný knedlik a tudíž pod tím jakoby jasně daným náklonem, jo. To ještě tak dobrý ještě nejsem, no. A tak výzva pro diváky, můžete pokořit. Tak jo, ještě nějaké dotazy? Ne, výzva. Tak. To, jak jste mluvil, ten průvod těch letadel, jak se to často stává s tím autorem, že se setkáte? To. No, jak často se to stalo? No, tak řeknu dvakrát do roka. Jo. Což jako, pokud tam budu viset a skončím mu v kokpitu, tak je to problém, že jo? Jo. To toho bylo tam docela velký. Bohužel tohle je trochu takový problém jakoby s českým leteckým zákonem, že jakoby podle leteckého zákona ten větší má přednost. To je první problém. A druhý problém je, že on sice teoreticky by podle leteckého zákona tam neměl co dělat.
ale on vždycky může argumentovat tím, že řekne, že rekognoskoval prostor před přistáním. A pak jakoby i nízký průlet, který normálně je o papíry, se dá akceptovat, protože on řekne, já měl, nějak se mi to nezdálo, tomu nikdo nedokáže, že ten motor byl v pořádku, a on řekne, já jsem si to chtěl ověřit, jestli tam ty modeláři nejsou, tak jsem udělal nízký průlet. Před přistáním to je naprosto korektní, on přistává do terénu, který není asi není oficiální letiště, žádná věž tam není, takže on udělá rekognoskaci a pokud já při té příležitosti mu skončím v kokpitu, tak je to můj problém. A samozřejmě jsme v Plzni, takže záchranný vrtulník si tady lítá dost brutálně, jak chce, kudy chce a dost nízko. Jako on za to on dělá svou práci, takže to je rozhodně dobře, ale je to spíš o tom si potřeba uvědomit, že prostě v tom vzduchu jako rozhodně člověk není sám, jo. A no, si nemusím koukat úplně na reklamu. Ještě za Plzní bylo to letiště přímo modelářský. Podobně to funguje? Jaký myslíš konkrétně? Za Slovany někam, tam dozadu. U Radobyčic? Tam lítám já. Tak. Ale tam není ochranná zóna, jakoby proti letu. Ne, není. Myslím, že právě dohnali, že to bylo přímo jako... Je to nahlášený oficiálně jako modelářská plocha, ale oficiální modelářská plocha nemá žádnou ochranu. Je takhle, aha. Jako je to v těch mapách, takže ten pilot by to měl vědět, jako ví, že by tam mohl očekávat modeláře a právě proto má udělat nízký průlet, aby v uvozovkách je vyhnal. No nevím, že nám se třeba stane, že on udělá nízký průlet, ale za tou silnicí, jo. A po křídle a zzz, jako, a hele, mám větší, no, tak máš, no, co? A když do něj nabourám, tak mě to bude sice asi budou problémy, ale rozhodně mě to nebude tak bolet. Jo, než jeho, když to zabodne do země. Říkám, jako s 250 si fakt užijete srandu kdekoliv, jo. Ale tohle už bych asi jako úplně si ne, jako nelajznul, no. Úplně bezpečný to není. No nebezpečný to je jako... Tak no ne, jak by tam vyleze nějaký chodec, tak ho skydneš, že? Člověk, tak jako to skydá do hlavy. No, jako chce to rozumeně, no. Tak asi tady třeba... Jako, co obzvlášť nedoporučuju, tak je následovat třeba něco, co se jmenuje Team Black Sheep, což je, což jsou borci z Rakouska, který lítají, nelítají teda s kopterou, nebo nelítali s kopterou, teď už lítají s kopterou, ty dělají takový ty dálkový lety, takže třeba ty nás opravdu pobavili, že v době, kdy tady modeláři se nejvíc dohadovali s UCL o tom, že máme vůbec právo jako existovat a lítat, tak oni si vzali ten svůj stroj do Prahy a udělali několik krásných průletů nad Hradem a pod Karlovým mostem a podobně. A když jsme jim teda to napsali, tak reakce byla aha, no tak do toho videa přidali titulek, že jako oni nejsou Češi a že jako ať nikdo jako neblejmuje modeláře z Čech, jo. Což sice jako bezvá, ale... Samozřejmě jako ty lidi z UCL mají taky ten internet a úplně tak blbí nejsou, no, takže jako... Jako, prostě to, no, tady asi ta pravděpodobnost, že člověk někoho potká, je dost minimální, jako jo, takže tady to třeba problém není, ale... Zase tak, která je slyšet. No, jak která, no, jako slyšet trochu je, ale prostě, když tam je řvoucí rodinka, tak vůbec jako nemá. Tady nějaká kýčka na ty rukulany. Dělá se, no, jako dělá se to, no. A je to takový jako, no. Jako se dělá ta ochrana chodců na ty auta teď, jako, ale stejně bych radši žádný nepotkal, jako jo. Osobně si myslím, že pokud je ta koptera rozjetá, tak jako si myslím, že to je úplně k ničemu, jako jo. To je takový to, že když s tím teda někdo tady bude zkoušet to doma, tak se mu to sotva bude jíbat, tak mu to jako neposyká zeď, spíš než jako, že by to... Podle mě, když je rozjetá nějaká ochrana, vůbec nehraje roli. A tohle mimochodem ten samý borec, co lítali ty závody, no. To je jeho louka. Tak jo.